Ahoj, děti. Jsme na straně 26, nadepsané B10, a pokračujeme ve čtvrtém cvičení. A když se na tohle cvičení dívám, tak to jsou příklady na sčítání, na odčítání trošku delší, ale já si myslím, že i když jsou delší, tak je zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypočítejte a až to budete mít všechno vypočítané, tak se vrátíme. A porovnáme si řešení. Co vy na to? Dejte se do práce. Hotovo. Výborně. Co jste udělali nejdřív? Hm? Počítali, ne, ne, přečíst zadání, i když vypadá jednoduše. Spočítej a napiš. No a teďka slibované řešení. Tak pojďme na to. První sloupeček a trošku to překontrolujeme, jak se dostali k tomuhle výsledku. 11 plus 4, říkejte. 15 minus 3. 12 plus 1. 13 minus 2. 11. Máte taky? Skvělý. 15 minus 4. 11 minus 1. 10 minus 2. 8 minus 3. 5. Výborně, to máme zkontrolovaný první sloupeček. A teď ten druhý sloupeček. 6 plus 4 rovná se 10 plus 3. 13 plus 1. 14, minus 4, 10. A teďka budeme postupně odečítat po dvou. 14 minus 2, 12, minus 2, 10, minus 2. A 8. Minus 2, 6. Tak toď naše kontrola. Máte to také tak. Výborně. Gratulace a už se těším, že budeme spolu dělat další cvičení.